Milí diváci, jsou tady dětmi toužebně očekávané letní prázdniny. Všichni už mají doma svá vysvědčení a já jen pevně věřím, že se v domácnostech, kde mají školáky, nepřehnala velká bouřka. Bylo by to i konec konců nelogické. Pokud se svým dětem, ať už těm menším nebo těm větším, věnujete pravidelně během celého školního roku, pak víte, jaké známky se v jednotlivých kolonkách na vysvědčení objeví. Nejste-li se známkami svých ratolestí spokojeni, pak jste měli svou nespokojenost vyjádřit během školního roku. Líné dítě motivovat a najít si k němu cestičku. Možná pomůže, když si s ním promluvíte, zjistíte, proč jej škola nebaví a učení je pro něj nezajímavé. Pokud vašemu synovi či dceři učení skutečně nejde, musíte u něj najít to, co ho baví a v čem by mohlo svým způsobem vynikat. U takových dětí je i vysvědčení s trojkami a čtverkami pěkné vysvědčení. Cítíte-li přesto vztek a máte chuť své dítě potrestat, začněte nejdříve u sebe. Jestli jste vytvořili svému dítěti co nejlepší podmínky pro vytvoření dobrých výsledků ve škole, jestli jste jej morálně podporovali. A hlavně, netrapte se zbytečně. Pěkné známky na vysvědčení nejsou vše. A i když to zní otřepaně, nejdůležitější je přece jen zdraví. A nejen vašich dětí, ale i to vaše. A proto se nerozčilujte zbytečně. Dost už školního roku. Jsou tady prázdniny. Dětem přeji, aby je prožili co nejdobrodružněji na táborech, u babiček, u dědečků, s rodiči na dovolené, aby je nemuseli trávit za zavřenými dveřmi doma a v ulicích města. A pokud si oni nebo i vy najdete čas, podívejte se na první červencové video zpravodajství. Přehled toho, co vás čeká, nabízíme právě teď. Zprávy zahájíme pohledem do volebních místností a anketou natočenou v pátek 19. června 1998. Ve dvou zprávách vás zavedeme do Prchalova, obce slavící letos 200 let své existence. Poskytneme vám informaci z červnového zasedání členů městského zastupitelstva v Příboře. Pokusíme se vás zaujmout zprávou o otevření expozice věnované Daně a Emilu Zátokovým. Představíme vám tři talentované mladé hudebníky. Vystřídají je čarodějnice a strašidla objevující se mezi lidmi o svatojanské noci. Přiblížíme vám jedno z mnoha představení festivalu Janáčkovy Hukvaldy. Dovíte se, kdo získal v základní škole na ulici Čínské ocenění Správný kluk, správná holka. Zjistíte, jak český panovník světového významu Karel IV. Ovlivnil žáky téže školy. První porce guláše letos příborákům nabídli včelaři. Hned za nimi následovali hasiči. Zprávy ukončíme informacemi pro vás a přehledem toho, co vás čeká příště. Ačkoliv volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky proběhly 19. a 20. června 1998, ještě se k ním v našem bloku zpráv vrátíme. Navštívili jsme všechny volební okrsky v našem městě, kromě Hájova a Prchalova. A oslovili jsme několik těch, kteří se rozhodli přijít k volebním urnám. Bylo pro vás těžké se rozhodnout, zda jít volit nebo ne? Už nebylo, ale těžké. Sledujeme jednotlivé strany, jak se chovají a co slibují a co stačá. Nebylo. Tak pro mě to těžké vůbec nebylo, nebo jsem rozhodnutý byl, že volit půjdu. Já také jsem byla rozhodnutá. Ne, já si myslím, že to by měl jít každý volit. Je to povinnost. Je to tak, jako jak říká manželka, takže nezbývá než souhlasit. Zda jít volit nebylo těžké, ale koho zvolit bylo těžké. Rozhodně ne. Nebylo. Nebylo to vůbec těžké, tak já jsem byl rozhodnutý už dlouho před těmito volbami, že půjdu volit. Nebylo. No já bych řekl, že bylo. Jak dlouho jste váhal? A tak než jsem přišel tady, už jsem to měl rozmyšleno, ale doma jsem váhal. Nebylo to těžké, nebylo. Ne. V žádném případě, to je automaticky, že volíme. A ovlivnila vás svým způsobem nějak předvolební kampaň? Ani ne. Ani mě ne. Jo, tak to ne. Neovlivnilo vůbec. Ani ne. Jsem byl rozhodnutý předem. Já si myslím, že ne, protože jsem dlouhou dobu zvažoval. Nebylo to na poslední chvíli, nebylo to rozhodnutí takové krátké, rychlé. No, ovlivnilo. Mně spíš dění, které po minulé období jako bylo. Dá se říct, že ne, že člověk už byl rozhodnutý sám za sebe. Já bych jenom opakoval slova mé ženy. Ne. Ne, neovlivnila. Já jsem, mám svůj cíl a tak jsem šla za tím jako. Ani moc ne. No jistě, že ovlivnila. To víte, že jo. Ani ne, už jsem byla rozhodnutá dávno. No, kampaň ani ne. A co tedy?
Tak přečetl jsem si nějaké ty základní body z těch programů. Ne. Ne, my jsme byli rozhodli, co budeme volit už předem. A můžete nám prozradit, koho budete volit? No, nejmenší zlo. Takže ODS. No, já myslím, že to není takové těžké. ČSSD, Zemana. Já ODSku. Já Unii svobody. To je diskrétně. Nebudu. To bych nechal jako tajemství. ČSSD. Taky. Já jsem volil stranu, která je relativně krátko na politické scéně, a to je Unie svobody. Demokraty, sociální. Třešně. Taky. Já budu volit sociální demokracii. K volebním urnám ve městě Příboře přišlo celkem 5151 obyvatel obce a jeho místních částí. Znamenalo to téměř 76% účast Příboráků ve volbách do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. A 35% voličů města Příbora odevzdalo svůj hlas ČSSD. ODS volili 24,2% občanů, následovala KSČM s 12,7%, KDU-ČSL s 9,6% a Unie svobody s 6,2%. Obec Prchalov, ležící v bezprostřední blízkosti města Příbora, vznikla v roce 1798. K letošnímu 200. výročí její existence členové místního aktivu připravili několik akcí. Jednou z nich bylo setkání občanů, rodáků a hostů v sále u Simpru v Prchalově. Na slavnostní akci zahájil uvítáním všech přítomných předseda aktivu pan Hugo Ján. O úvodní kulturní program se postarala paní Jana Kaňová společně s nejmladšími členy hasičského družstva. Z úst dětí plynuly verše objevující krásnou přírodu a rodný kraj. Přednes dětí byl doplněn promítáním diapozitivu obce a jejího okolí. Následovala část týkající se historie a zahájila ji svým příspěvkem Jana Kaňová. Pokračoval Lubomír Loukotka, kronikář města Příbora. Jeho výklad o historii obce byl věcný, jasný a přesto bohatý a zajímavý. Během několika málo minut jsme se dozvěděli, že od 12. července 1789 koupil část panského dvora ve Skotnici příborský občan Ignác Bohumínský. Část pozemků získal do dědičného nájmu. Zbytek pozemků vrchnost za pomoci úředníka Prchala rozparcelovala. Na nově vzniklých pozemcích se začali usazovat první osadníci, občané sousední Skotnice, v roce 1798. Pověst praví, že noví obyvatelé svou osadu pojmenovali po Josefu Stanislavu Prchalovi, který slíbil, že jim u vrchnosti vymůže odpuštění daní. Svůj slib splnit nemohl, ale obci jméno zůstalo. Společně s Lubomírem Loukotkou jsme propluli podle jeho slov pro obec klidným 19. stoletím a dostali se ke století 20. Století mnoha změn i pro tak malou vesničku, jako byl Prchalov. Od elektrifikace v roce 1929 Lubomír Loukotka dospěl až po plynofikaci v 90. letech. Jednotlivé významné události kronikář prokrádal zajímavostmi ze života obce. Hugo Ján se podrobněji zmínil o historii sboru dobrovolných hasičů a jeho vzniku a činnosti. Nezapomněl ani na existenci zdravotnické skupiny Samaritánská stráž, a na jejíž činnost dnes navazuje místní organizace Českého červeného kříže. Milan Strakoš, starosta města Příbora, k němuž Prchalov náleží, shrnul ve svém výkladu léta 1990 až 1998 a potom předal 16 ve většině případů hodně překvapeným občanům Prchalova pamětní list za zásluhu o rozvoj obce u příležitosti 200 let jejího vzniku. Zápěti s rukou pana Jána putovalo několik pamětních listů Prchalova do rukou hostů, mezi nimiž nescházel ředitel okresního státního archivu v Novém Jičíně dr. Karel Chobot, vedoucí referátu regionálního rozvoje okresního úřadu v Novém Jičíně inženýrka Jaroslava Hýtlová a další. Slavnostní program ukončilo vystoupení děvčat základní umělecké školy v Příboře pod vedením paní učitelky Ireny Láníkové. Oh,
se, brum tady jarára, brum tady jarára, brum tady jarára, brum tada ta ta ta. Marcipány v káze, píšatku jabka, aby to věděla jeho paní matka, brum tady jarára. V pátek 19. června 1998 v 16:30 se Prchalovem rozezněly zvony, které zvaly místní obyvatele ke slavnostní mši svaté. Během necelé půl hodinky se za tónu dechové hudby lavice před kaplí Božského srdce Páně zaplnili nejen Prchalovjany, ale i občany z blízkého okolí. Slavnostní setkání před kaplí zahájil několika slovy příborský farář Pavel Dvořák a poté předal slovo starostovi města Příbora. Milan Strakoš všechny přítomné, včetně vzácného hosta otce biskupa monsignora Františka Lobkovice, přivítal. Nezapomněl ani na stále dobře naladěného a usměvavého Miroslava Rybičku, akademického sochaře, který zhotovil kopii Prchalovského svatého kříže. František Lobkovic označil 19. červen, den setkání před kaplí, za výjimečný oslavami v obci a výjimečný situací v celé naší zemi, kde občané přistupovali k volebním urnám. Po úvodním slově monsignor zahájil mši svatou, během níž posvětil nový kříž u Prchalovské kaple. V závěrečných slovech, jimiž se František Lobkovic s naslouchajícími loučil, všem popřál hezkou pohodu, pěkné sousedské vztahy a boží požehnání. Když jste byl zván na slavnostní svěcení kříže v Prchalově, jak dlouho jste se rozmýšlel? Není otázka nějakého rozmýšlení, spíš bylo třeba najít automapu a podívat se, kde to přesně je, protože přeci jenom je to natolik malá obec, že člověk to ne vždycky hnedka zrealizuje, ale ta dohoda byla velice rychlá, že prostor byl, čas byl, takže nebylo třeba se nějak dlouho rozhodovat. Jak na vás zapůsobili místní občané? Tak já jsem tady chvilku mezi nimi, že prožili jsme teď právě bohoslužbu a tak přeci jenom člověk trošku už vnímá, že taky prostředí, do kterého se dostává, a myslím, že jsou poznamenáni taky krásou toho prostředí, ve kterém žijí, protože ten pohled tady je opravdu nádherný a já si myslím, že to na člověka vždycky musí taky tak nějak působit, takže se domnívám, že tady asi opravdu žijí dobří lidé. Naposledy, když jsme spolu hovořili, bylo to přibližně před 2 lety. Můžete nám stručně říct, co všechno se ve vašem životě za tuto dobu změnilo? Tak moc se toho nezměnilo, ten život běží pořád dál, že spousta věcí se událo. To ano, že v rámci toho budování diecéze, že kdy člověk poznal spousta zase dobrých lidí, že a to jsou takové ty krásné události, že samozřejmě starosti je taky dost, že loňsky povodně způsobili mnoho starostí, že do dneška je třeba odstraňovat některé ty škody z kostelů a z církevních budov, že teď je ta velká starost stavby nového biskupství, protože jsme v podnájmu, že tam u farního úřadu a přeci jenom ten úřad potřebuje svoje prostory, že dneska je nás tak asi přibližně 20 lidí, 20 spolupracovníků a potřeboval bych ještě nějaké další, teda, že především pro ty pastorační aktivity. Takže jako starosti je dost. Jak všechny tyto starosti zvládáte? Zatím s humorem. Já vám přeji, ať se vám daří ještě v dalších letech a ať potkáváte sami příjemné lidi. Díky moc. Potkal jsem i dnes i právě v této chvíli. Než se účastníci slavnostní mše rozešli do svých domovů, byli obdarováni milou pozorností připravenou ženami místního aktivu. Ty společně s ostatními členy aktivu a dalšími pomocníky byly hlavními organizátory všech akcí, které se k oslavám obce uskutečnily. Ve čtvrtek 25. června 1998 se sešli na svém posledním předprázdninovém zasedání členové městského zastupitelstva Příboře. Majetkoprávní záležitosti přednesl pan Lampa. Zdržení v této části nastalo při hlasování týkajícím se odprodeje pozemku parcely číslo 3249/4 o výměře 212 metrů čtverečních soukromé osobě. Až při pátém hlasování byl prodej schválen, a to v jiné než původně navrhované ceně. Milan Strakoš přednesl závěrečnou zprávu o plnění programu rozvoje města Příbora. Rozdělil ji do 5 částí. V první se zmínil o splněných úkolech, v druhé o úkolech, které musely být v průběhu let zrušeny z různých většinou finančních důvodů, pak připomněl rozpracované úkoly, vyhodnotil program racionalizace a úspor a nezapomněl na úvěr města a jeho splácení do roku 2005.
Bylo konstatováno, že zastupitelstvo si na počátku volebního období dalo celkem 57 úkolů a z nichž se 3/4 podařilo splnit. Hodně času zastupitelé věnovali projednávání vyhlášky o nakládání s komunálním odpadem na území města. Vzhledem k tomu, že k předloženému materiálu měla řada z nich připomínky, vyhláška nebyla schválena a bude na programu ještě příští zasedání. Po přestávce Kamila Nenutilová přednesla zprávu o přezkoumání hospodaření obce za rok 1997. Po delší debatě byl výsledek hospodaření s připomínkami schválen. Jednání se protáhlo až do 9. hodiny večerní. Jeho celý průběh máte možnost sledovat vždy druhý víkend po zasedání v době od 16 do 18 hodin. V dalších zprávách, které jsme zařadili do rubriky Kultura, se podíváme do Rožnova, na Hukvaldy a v několika šatech zůstaneme v Příboře. V pátek 19. června 1998 se konal v refektáři Příborského muzea koncert mimořádných talentů. Šlo už o třetí akci pořádanou v letošním roce výborem příborských koncertů vážné hudby, složeným ze zástupců městského úřadu, muzea a městské knihovny. Ve zmíněný podvečer plný sál milovníků vážné hudby přivítal tři mladé hudebníky. Jako první se představil 15-letý Alexander Starý, student prvního ročníku gymnázia v Ostravě Porubě. Začal hrát už jako malý chlapec v 5 letech. V současné době má mladý klavírista za sebou mnoho vynikajících představení a soutěží. Alexander Starý v Příboře přednesl několik skladeb jako solista, v jiných doprovázel svou stejně starou kolegyni houslistku Martinu Benešovou. Martina Benešová studuje prvním rokem Janáčkovu konzervatoř v Ostravě. K houslím je rodiče přivedli už v 5 letech. První úspěchy se objevily před 2 lety, umístění na soutěžích, spolupráce s Českým rozhlasem a další. Dvojici z Ostravy doplnila svým příjemným vystoupením flétnistka Věra Kolárová. Letos maturovala na Příborském gymnáziu a v dalším roce plánuje Zitě Palackého v Olomouci. Současně navštěvuje 4. ročník základní umělecké školy v Příboře. Profesionálně se hře na flétnu věnuje krátce, ale 2. místo v ústředním kole napovídá mnohé. Věra Kolárová své skladby přednesla za klavírního doprovodu Tatiany Lomako. Na sobotu 20. června 1998 připravili pracovníci Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radoštěm svatojánskou noc. Jakmile se setmělo, přivítala zcela zaplněné hlediště amfiteátru ve Valašské dědině moderátorka večera Zuzana Vašková, herečka divadla hrajícího pro děti divadla Kruh z Havířova. Svatojánská noc je slavností slunovratu. Vznikla už dávno před naším letopočtem. Církev ji dlouho nazývala ďábelskými rejdy. Teprve ve středověku tento obyčej označila za lidovou legendu o putování svatého Jana Křtitele, který jako světlo před Kristem urovnával cesty páně. Oslavy slunovratu bývají v celé Evropě spojovány s pálením ohňů, koupáním a omýváním se rosou, pitím bylinkových čajů a dalšími. V noci před svátkem Jana se vydávali do hor babky kořenářky, byliny měly v noc slunovratu kouzelnou moc. Babky hledaly různá koření, například kterými by mohly přičarovat svobodným dívkám milého nebo zklamaným navrátit lásku. Jedinou podmínkou bylo přijít domů z hor a lesů do svítání. Svatojánskou noc ve Valašské dědině zahájil zpěvák původem z Lašska Tomáš Kočko se svou skupinou. Řada textů, které z jeho úst zazněly, vzešly z pera rožnovského skladatele Ladislava Nezdařila. Folkové vystoupení na pódiu vystřídala Strašidla, Obluda, Hejkel se zářícíma očima, Čertík, Vodník Křehulka, Vzteklá Mařka, Babice Hrbatice a další. Strašidly a různými potůrkami se amfiteátr jen hemžil. Na své si přišli i milovníci lidové hudby. Soubor Javořina nejen pěkně hrál, ale i zpíval a tancoval. Kdo chtěl, si v onen kouzelný večer, večer připomínající slavnosti slunovratu, přišel na své. V sobotu 20. června 1998 byl zahájen jubilejní 5. ročník Mezinárodního hudebního festivalu Janáčkovy Hukvaldy. Organizátoři připravili na 5. ročník festivalu 2 divadelní premiéry. První, dětská opera Midasovy oslí uši, se odehrála ve středu 24. června 1998. V repríze ji diváci mohli zhlédnout v sobotu 27. června odpoledne. Za krásného slunečného počasí výkonům herců tleskalo zcela zaplněné hlediště.
Hugo Cole, anglický skladatel, napsal operu v roce 1953. Jeho dílo vypráví o friském králi Midasovi, který jako jediný ze soudců v hudebním závodě boha umění Apollona s panem bohem státa lesů přiskl vítězství panovi. Za to Midasovi Apollon nechal narůst oslí uši. O králově nevábné ozdobě hlavy věděl pouze lazebník, který se se svým tajemstvím svěřil jámě vykopané v přírodě. Obilí, které v těch místech rostlo, při každém závanu opakovalo lazebníkova slova. Král byl prozrazen, musel s pravdou ven. Operu režíroval šéf opery Národního divadla Moravskoslezského Luděk Golát. Hráli v hlavní roli Jan Fischer, člen divadla Moravskoslezského, dále členové dětského operního studia Ostravského, téhož divadla, a 54 děti základní školy Leuše Janáčka na Hukvaldech. Školáci měli možnost přímo se podílet na konání festivalu už po třetí. Nikdo je nemusel přemlouvat, hlásili se sami. Texty s nimi nacvičovali paní učitelky a pro všechny to byla nejen zkušenost, ale i zajímavá příležitost být na chvíli hercem či herečkou. Král Midas se oslíma ušima pronesl poslední repliku, v níž se k nechtěné ozdobě své hlavy přiznává a směřuje se s ní. Dozněly závěrečné tóny hudby a účinkující děvčata a chlapci se rozešli mezi diváky a obdarovávali je medailemi v podobě oslíků, které si sami pro tuto příležitost vyrobili. K festivalu Janáčkovy Hukovaldy se vrátíme ještě jednou, a to v dalším, druhém červencovém videozpravodajství. Velmi příjemně se školním rokem rozloučili žáci základní školy na ulici Čínské. Podívejte se s námi. Své herecké nadání museli svým způsobem dokázat i žáci základní školy na ulici Jičínské v Příboře. Dramatický kroužek pod vedením paní učitelky Tamary Dudkové, organizující na škole všechny podobné akce, připravil pro první a druhý stupeň soutěž s názvem Správná holka, správný kluk. Zábavné dopoledne se uskutečnilo ve čtvrtek 25. června 1998. Do soutěže se ze druhého stupně přihlásili pouze 6. a 7. třídy. Místo však na její kvalitě neubralo. V úvodu se soutěžící musel představit ve volné disciplíně, předvedl to, co je mu nejbližší, tančilo se, zpívalo, přednášelo a ve třetí části museli soutěžící odpovídat na otázky takzvaně na tělo a záleželo jen na nich, jak si s dotazy moderátorek poradí. Ve vlastní tvorbě přednesli vlastní báseň. Čas, kdy se kluci a holky chystali na další úkol, vyplnila kouzelná módní přehlídka. Děvčata od těch nejmenších až po dospělé slečny dokázaly, že i v igelitu mohou být elegantní. Postupně si potlesk zasloužily plážové šaty, šaty vhodné na diskotéku, na rande, na ples či jiný společenský večer nebo dokonce na romantickou procházku. Vzruch mezi diváky vnesl příchod tučňáků a hřbotného eskimáka. Soutěžící měli prokázat svou pohotovost a vtipnost v konverzaci s obyvatelem vzdálené země a přitom si bravurně poradit s nevábně vyhlížející dobrotou. Porota se svou předsedkyní, paní učitelkou Libuší Babaríkovou, vše sledovala ostřížími zraky, udělovala body a než se četla výsledné pořadí, stali se diváci svědky taneční kráce Míši a jejího partnera. Ocenění Správná holka si odnesla za pochvalného hvězdu diváků Jitka Pokusínská ze 115 body a správným klukem pro letošní školní rok se stal Marek Šátek. Během školního roku 1997-98 se učitelé a žáci základní školy na ulici Jičínské v Příboře zapojili do projektu týkajícího se významné osobnosti české historie Karla IV. Kromě běžného učiva, které musí zvládnout děti všech škol, se žáci zejména druhého stupně seznamovali v různých předmětech nejen se životem českého panovníka, ale také s dobou, v níž žil. Žáci sami zjišťovali, jak lidé v době Karla IV. Chodili oblékáni, jakými řemesly se zabývali, v jakém slohu se stavili chrámy a jiné. Karel IV. Se objevoval v matematických křížovkách, ve výtvarné výchově, v literatuře, dějepise. Vyvrcholením projektu byla školní akademie, o které jsme vás informovali už dříve. Posledním úkolem dětí v letošním školním roce bylo připravit prostřenou tabuli Dobrot. V kategorii mladších žáků první místo získala 5. B a v kategorii starších na nejvyšší post vystoupili 6. A a 9. A. Odměnou všem byly nanukové dorty a sladkosti. V sobotu 27. června 1998 se v restauraci Na kopečku v Příboře sešli členové místní organizace Českého svazu včelařů. Pro všechny, kteří dali přednost posezení pod širým nebem před například prací na zahrádce, kteří mají rádi guláš a čepované pivo, připravili včelaři letní odpoledne. První ze 200 porcí guláše se začala prodávat kolem 14. hodiny.
Vrchovatě naložený talíř stál rovných 30 korun a vstupné bylo dobrovolné. Kromě zmíněných pochutin nabízeli organizátoři svým hostům, kteří postupně zaplňovali zahradu restaurace, medovinu, těm malým perničky a další pochoutky. Týžden v sobotu 27. června 1998 jsme přijali pozvání sboru dobrovolných hasičů na jejich už v Příboře tradiční benátskou noc. Začátek byl avizován na 19. hodinu, ale brány parku za hasičskou zbrojnici přivítali své první návštěvníky už o něco dřív. Většina z příchozích bez okolku zamířila přímo ke kotlům s gulášem. Hasiči připravili celkem 240 porcí a věřili, že se během večera všechno prodá. Protože je obecně známo, že hasiči Příboře umí guláš vařit, věřili jsme jim. Zájem byl nejen o něj, ale i o čepované pivo. A nakonec i hranolky a opékané párky se dobře prodávaly. Příjemným překvapením byla tentokrát hudba. Hrálo duo Věra a Ivo, kteří svým šarmem, milým vystupováním a žánrově hodně bohatou produkcí dokázali přilákat na parket první tanečníky ještě za světla, což jak víme z předchozích let nebývá obvyklé. Perfektní hudba po přehánkovém dni, příjemné počasí, milá obsluha u všech pultů, výborný guláš, porce za 35 a v mnohých případech i dobrá společnost zaručovali návštěvníkům benátské noci příjemně strávený večer. Další podobnou akci mají členové sboru dobrovolných hasičů naplánovanou na sobotu 25. července a na 22. srpen. Už jste srdečně zváni. Milí diváci, obrazové zprávy jsou u konce. Začali jsme povídáním o vysvědčení a o prázdninách a jim také skončíme. Hodně dětí bylo svými rodiči, ať už za vysvědčení nebo u jiné příležitosti, obdarováno kolečkovými bruslemi. Děti na nich velmi rádi jezdí. Ovšem, než se na ně postaví, měli by vědět, že i pro jízdu na kolečkových bruslích platí určitá pravidla. První říká, že takzvaný kolečkový bruslař má povinnost tam, kde je chodník, ho užívat. Druhou povinností je nepřekročit rychlost chůze. Pokud se bruslař pohybuje tam, kde chodníky nejsou, pak užívá silnice, jezdí po levé krajnici. Při každém odbočení musí dávat pozor, neboť je na silnici vždy tím slabším. Rodiče, než pustíte své dítě do ulic, přesvědčte se, zda neumí jen jezdit, ale také i zastavit. To také není jednoduché. Prázdniny vždy přinášejí velké množství úrazu, proto dávejte pozor. Ašanské přísloví praví: hloubku v řece měř vždy s jednou nohou na břehu. Těším se s vámi příště, na shledanou.